že mě v poměrně krátké době potkají taková dvě pozvání, s tím bych nepočítala. Nejdřív jsem se dozvěděla, že pojedu na celostátní setkání pionýrů do Prahy. Řekla jsem si, je to důkaz, že o naší práci se ví nejen v Rokycanech. Oddělem mám šikovné děti a tak si ostudu neuděláme. Jedeme. A to druhé pozvání přišlo už v Praze. Podle programu jsem touto dobou měla už být doma. A vidíte sami, sedím v televizní studiu. A když tu velkou příležitost mám, tak proč neříci to, na čím mnozí a třeba i moje spolužákyně z plzeňského středního odborného učiliště kroutí hlavou. Nejednou totiž slyším, to nemáš nic jiného na práci? Proč se těm dětem věnuješ tolik promarněného času? Ano, těch, co považují práci s dětmi za promarněný čas, není málo. A já se divím, protože jak tuhle generaci nejmladší vychováme, taková bude za 10-20 let. To už od nich budeme chtít mnohem více, než jenom úctu ke stáří, k rodině, vztah k učení. My od nich budeme chtít, aby odevzdávali to, co do nich společnost vkládá. Jsem o tom přesvědčena. Nejen proto, že mám vztah k dětem, ale i proto, že zanedlouho nastoupím do praxe. Jako prodavačka, kde vztah k lidem musí patřit na první místo. Včera jsem si udělala chvíli na procházku. Navštívila jsem některé obchody a protože u nás jich tolik nemáme, tak jsem tedy mohla porovnávat. Překvapila mě právě u mladých prodavaček jejich neochota. Jakoby kvůli tomu, co dělají, byly na zákazníky rozlobené. Ale tu profesi jsem si přece vybrala sama. A pokud se pro něco rozhodnu, tak to musím dotáhnout do úspěšného cíle. To si myslím jako občan tohoto státu a přes svých teprve 18 mi to už potvrdili i mé životní zkušenosti. Uvědomila jsem si to i ve chvíli, kdy jsem přebírala můj nynější pionýrský oddíl. Byl nejhorší, nikdo ho nechtěl. Byl to prý s nimi k nevydržení. Dnes jsme v Praze. Po dvou letech jsme mezi těmi nejlepšími na celostátním setkání. Chtěla jsem říci, že si toho velmi vážím.